Tak my jsme to dneska vnímali jako derby utkání. Chtěli jsme navázat na vítězný vystoupení z minulého kola, ale dneska nám domácí ukázali, jak se bojuje o body doma, takže zasloužený vítězství domácích, byli bojovnější, šli víc za vítězstvím a my jsme promarnili první poločas, kde jsem z toho byl zklamaný z přístupu hráčů, poněvadž takhle se o vítězství v obory nehraje a ten první poločas teda vlastně rozhodnul. No. Na těžkém terénu jsme zvládli, si myslím, utkání, hlavně první část dobře, potom nám se zranil stoper, jeden ze stoperů, tak hra byla trošku rozháraná, soupeř se dostával do tlaku, ale poločas jsme vydrželi bez gólu. Bylo to bojovné utkání, plný osobních soubojů, tak jaký byl terén, tak takový bylo i utkání, no, takový anglický styl. Jsem rád, že jsme vyhráli na domácí půdě s těžkým soupeřem. Začátek, vlítli jsme na Žižkov, měli jsme víc ze hry, pak kolem 30. minuty se to kapku vyrovnalo, protože nám odešel stoper, takže jsme tam museli přeskupit formaci a bylo to chvilku těžký, protože jsme hráli na postech, co jsme nebyli zvyklí. De facto poločas jsme dokopali tak nějak. Prostě přišli jsme tam jak namachrovaný prostě. Soupeř byl lepší, zahráli chytrou standardku, že to vypadalo, že jsme to měli nacvičený. Dali nám z toho góla. Pak druhej, no, potečovaný střele do břevna, pak mi to dorazil hlavou do brány. Pak už jsme se nedokázali chytit, no, do poločasu a... Dva góly během dvou minut po rohu, po dvou rohách. Špatně obsazení, nedůslednost v obraně, špatný tohle to jsme nacvičovali a bohužel dvakrát z toho inkasujeme. Druhý poločas jste vlastně mohl vidět, že když jsme přidali gól, bylo to 3-0 no a pak Žižkov se zmohl jenom na snížení 3-1 stavu. Myslím si, že jsme tohle utkání měli v rukou a jsme spokojení. No. Druhý poločas už to bylo lepší a nestačilo to. No. To jsem tam šel jenom reflexivně, jakože už ten ode mě stál asi 4 metry, tak jsem jenom natáhl ruce a u mě trefil. No. Druhou polovinu taky vyrovnaný zápas, že jo. Pak jsme přidali gól, uklidnili jsme to, soupeř taky dal gól. Pak se to nějak dohrálo posledních 20 minut, ale myslím, že zasloužená výhra úplně. Tak chtěli jsme vyhrát samozřejmě v Třeboraticích už, ale bohužel se to nepovedlo tam. A takže jsem samozřejmě rád s Žižkovem, samozřejmě to vždycky těší, to je kvalitní soupeř, takže jsme rádi za 3 body tady.